Teď o víkendu jsem s dětmi testovala jiný koncept únikovky, než jste u nás zvyklí. A to takový, že vlastně každé skupince vytisknete samostatnou sérii šifer. Ty potom schováte vlastně po místnosti a skupinky potom mají takové svoje jakoby základny, kde ty jednotlivé šifry nosí. A abych to povýšila vlastně ještě trošku víc, tak na konci té únikovky, nebo ty šifry, vlastně, když to tvoří potom obrázek, když je poskladají dohromady. Teďka první únikovka, která je na OnShopu, je vlastně ke Dni země a děti, když ji vyluští a poskladají, tak získají vlastně obrázek planety naší země. A teďka vám chci ukázat, jak ten materiál vypadá a jak s ním pracovat. Tak se pojďte podívat. Takže tady je vlastně ukázka toho materiálu. Jsou to 4 listy. Na každém listě jsou vždycky 2 části. Všechno je to na černobílý tisk. A vlastně toto celé si vytisnete tolikrát, kolik máte skupinek. Takže když máte třeba 5 skupinek, tak to budete mít 5krát. S tím, že součástí je i tady, děti si tam napíší jméno týmu a budou zapisovat to, co jim vlastně vyšlo. Není to záměrně číslované, protože v této únikovce nejde o nějaký souvislý text, ale vyluští na každé kartě. Tady třeba vyluští třídí odpad, vyluští vlastně různé činnosti, kterým planetě prospívají. A oni je vlastně potom tady vypíší. Když za vámi potom přijdou s tím vypsaným vlastně papírkem, že tam mají všechny ty odpovědi správně, tak vy jim na oplátku dáte izolepu. A nebo nějaký větší tvrdý papír a lepidlo. A z těch kousků oni můžou poskládat potom tu planetu. A slepit ji buď tou izolepou, anebo ji nalepit vlastně na ten papír. Rychle děti ji můžou potom i vymalovat, že vlastně tyto části udělají zeleně a tam, kde má být moře, tak udělají modře. Tak a tady vidíte, jak dětem vlastně vznikne ta planeta. Potom to můžou slepit izolepou, nebo když jim dáte papír, tak můžou nalepit i na papír a můžou si to vlastně i vymalovat modré části vlastně jako moře, zelené jako pevniny a můžete si teoreticky potom někde to vystavit. Ještě mám pro vás takový malý tip. Můžete buď těm skupinkám to vystříhat vlastně už rovnou, že to vystříhnete vždycky vlastně podél té tlusté čáry a pak tady jsou vždycky čárkované čáry, abyste viděli, jak vystřihnout. A nebo pokud se vám s tím nechce takto se moc babrat, tak vlastně máte možnost to rozstříhnout jenom na půl, aby vlastně každá šifra byla zvlášť a mohli jste ji někde do místnosti schovat. Dětem dáte potom nůžky a oni vlastně sami si to obstřihnou. Jo, aby vlastně potom na závěr mohli poskládat tu planetu. Tento typ únikovek se nám hodně vyplatil. Myslím si, že je to super i třeba do tříd, nebo i naven, kde vlastně doporučuji, pokud to chystáte venku, tak ty dílečky schovat na různé místa, ale dát všechny do obálek s tím, že děti najdou obálku, vytáhnou si tam jeden ten dílek, donesou to zpátky ke své skupince. A těchto únikovek na tomto principu chystáme určitě víc, protože můžeme tam použít i jiné šifry tím, že se tam děti do těch papírků můžou psát, protože jim to vlastně už zůstane. Takže se určitě můžete těšit na další podobné.